Krásné odpoledne, přátelé a kamarádi, zdraví vás Radek z Radkova sadu. Dneska jsem se přesunul do Meruňkového sadu a budeme se věnovat jednak hnojení a jednak spále Meruně, která nás tady poskytla. Pozdravím vás na kameru, děkuji vám za podporu na kanále herohero.co/botur, kde vám píšu další nástavbu těchto videí a srdečně vás zvu, odkaz je dole pod videem. Tak. Nejprve chci říct, že pokračuji v hnojení tím granulovaným hnojivem, což jste viděli v předcházejícím videu, a těm větším stromům používám ten žufan, co jsem zmiňoval, dávám zhruba tu půlečku, kterou rozesypu zhruba tímto způsobem, to znamená takhle s tím žufanem třepu, nesypu to hned ke kmeni, to je špatně, takhle třepu, prostě do půl kruhu, můžeme tady i do kruhu, protože jsme na rovině. Co je potřeba říct? Někteří, jak jsem říkal v minulých videích, prostě jste příznivci hnojení, ať už kravským hnojem, granulovaným hnojem, kompostem, přírodníma věcma, slepičincema, krystalonem a dalšíma věcma. Někteří jste zase odpůrci, chápu, respektuju, berme to spíš v nějaké souvislosti, já mám rád tu zlatou střední cestu, víte, že dneska DDT již nepoužíváme, někteří si ho v minulosti sypali na chleba a víte, jak to dopadlo. Myslím si, a to mám potvrzené i z družstva zemědělského, že spotřeba přípravků a spotřeba hnojiv a samozřejmě pesticidů klesá úplně minimálním způsobem. O to víc, teď se vrátím zase zpátky k těm meruňkám, se nám může vyskytnout tenhle jev. Jak jsem říkal, při ošetřování stromu, a to je prosím za mě zcela zásadní, proto vám to tady nahrávám, je to, že my vlastně předpokládáme, co by mohlo nastat tlak. My předpokládáme infekční tlak, my předpokládáme případně nějaké mrazíky, a tady vidíte jasně, že už se nám rostou nové letorosty. Proto tím, že nám to se vyskytl ten mráz v době květu a vypadalo to opravdu katastrofálně, tady máme jabloň pěkně bez nějakých mšic, zatím, což mám radost, které jsou pro mě zásadní, ty nám dělají velkou paskudu, proto předpokládáme úrodu v příštím roce. Jak tím chcete docílit? Já se rozepíšu zase na tom kanále Hero Hero, na to potřebuji opravdu tabulu, nedá se to zhrnout tady během pár minut. Každopádně musíme vytvářet nové letorosty na další rok. Proto jsem zvolil jenom to pohození toho hnojiva do té trávy, což samozřejmě někdo řekne, ale to ti zežere tráva, to je prostě špatně, nebude účinnost. Ano, souhlasím, tady vám dám krásný záběr na pár meruněk, vidíte, že nám tady některé zůstaly, mám z toho radost, ale není toho moc. Ale já chci vlastně docílit těch vývinů těch letorostů, těch vývoje těch plodů meruněk do nějaké optimální hranice a zároveň vám to ukazuju krok po kroku, připravit letorosty na příští rok. Když budeme používat výživu na list nebo kapenkovou závlahu, což samozřejmě v našich domácích podmínkách někde za domem si dovolit můžeme. Tady je to zcela nereálné. Tak vidíte, že ty stromy se nějakým způsobem po té moniliové spále zbrchaly. Neříkám, že všechny. Ano, omlouvám se zase pro některé, že ty stromy mám některé vysoké. Na druhou stranu, na vrchu mi ty meruňky zůstaly, což jsem rád. Jo, vidíte, že některé ty stromy od růdy prostě ten zásah dostali. Víš, třeba tady tenhle. Ukážeme si na videích, tohle je prostě bohužel ten zásah té moniliové spály v tom květu. To je tady tohle, které většinou se nám vyskytuje až v pozdějších dobách. To znamená ty klejotoky, ano, bylo by dobré tu větvičku ostřihnout. Samozřejmě, že bych je mohl ostřihávat. Ale když máte těch stromů pár, tak si to dovolit můžete. Já bohužel těch stromů mám víc, tak budu muset odřezávat jenom třeba tady tyhle větve, které tady vidíte. To znamená, tady je to suché, hned si vezmu pilku, jak dotočím video a cvaknu celou větev. Tady tyhle švonce ořezávat nebudu. Budu to řešit opravdu, až se k tomu dostanu.
To znamená, opravdu záleží na odrůdovosti, což si můžeme ukázat i zde. Tady je prostě názorně vidět, že ten zásah, jestli ta meruňka kvetla dřív, později, dokvétala. Tady to vidíte názornou ukázku, co nám to udělalo. Prostě je to takové nějaké. Každopádně já se budu věnovat podpoře a maximální péči i tady tomuto stromu, pokud to není mrtvice. To si můžeme ukázat v pozdější fázi. Hold, vidíte, strom zasažený, strom nádherný, strom z 80% a tady máme meruňku, která je ve 100% stavu, krásně hustá, jo, není tady vůbec nic. Akorát kvetla později, bohužel, plodů tady moc není, jo. Ale toto je přesně ta otázka, že já chci mít pevný, zdravý list a o tom jsme se bavili několikrát, odsamcáť, podsamcáť plody. To znamená, v první fázi jsem udělal to, že jsem vyhnojil, tady vám dám záběr na meruněčky, nějaké tady zůstaly. V první fázi jsem vzal toho půl kila, 300 gramů toho granulovaného hnojiva a dal jsem to k těm kořenům. Proč? Protože jsem dal 300 gramů nebo půl kila hnojiva k tomu stromu. Já chápu, že mi tráva něco vezme, ale já když budu stříkat listovou výživou, tak vydáváte 30 ml na 10 stromů. To znamená, ta dávka je podstatně menší. Takže vždycky si opravdu uvědomte souvislost mezi jednotlivými hnojivy. Hnojivo na list budu používat, až se nám ty lístky otevřou, což už by teď teoreticky mohlo být, ale je chlad, to znamená, nějakým způsobem ještě vyčkávám, případně zkombinuji další přípravek. Co se týče té spály, je jasně vidět, a proto se vám tohle video točím, že někde ten zásah byl větší, někde ten zásah byl menší. Ano, souhlasím, nejsem dokonalý, tady nám dokonce ještě jedna meruňka hodila kvítek, zaměřím vám ho tady, takže možná nám tady ještě jedna přibude. Každopádně, kdybyste to neošetřili, tak by to bylo na tabák takzvaně. To znamená, jsem rád, že použitím těch přípravků jsme omezili tu příčinu té spály a ten infekční tlak byl velký. To stejné budu vám ukazovat u broskvoní, tam ten tlak té kadeřovosti byl taky velký. Můžete odstranit ty plody, které tam, nebo ty listy, které tam jsou. Každopádně, kdybyste to neošetřili vůbec, tak by to nebylo. Dost častá otázka, jak předcházet kvetení, jak předcházet rozfázování kvetení. Proč mám rád šitů vřes? Která odrůda vám bude kvést později? To všechno si povíme u tabule, kdy vám chci jasně rozepsat odrůdy. Proto jsem tam už natočil několik videí ohledně odrůdové skladby. Je potřeba brát to, že meruňka je okrajová oblast, že patří, pochází z Číny. To znamená, i jižní Slovensko, i jižní Morava je okrajová oblast výskytu meruněk. Jo, je to prostě holý fakt. Vím, že mě některý strom odejde, ale samozřejmě už se snažím podsadit krásnou novou meruňku, abych ty meruňky měl zachované. Myslím si, že meruňky budou v uvozovkách ceněné zlatem a jestli kilo meruněk bude stát dneska 100 korun, tak si představte, nebo 200 korun, dokonce jsem před pár lety viděl v Praze i 350 korun za kilo, tak tady by mělo být v řádech několik tun, myslím, že to bude tak do buchet, jo? Nebo možná trošku více, jo? Ale ta pracnost je velice důležitá. Ta diverzifikace té krajiny je velice důležitá. Měl jsem tu čest točit několik teď videí s Českou televizí. O tom jsme se bavili. Ono totiž ta včelařina a sadařina je velice příbuzná. To znamená, řežme důsledek, předcházejme problémům, ale může se vyskytnout problém ten, že nějakým způsobem nám nastal. Letos nám nastala ta monilijová spála. Tak si nemůžu říct, já na to kašlu, nechám to tak, prostě však se nic neděje. Ta představa, že dřívější odrůdy byly více odolné, je taky mylná. Ano, mohli vám to přečkat, ale schválně jsem zajel sem do toho meruňkového sadu, abyste viděli tu diferenci tlaku, přitom to bylo ošetřované stejným přípravkem, ve stejný den, minimálně bych řekl před květem, po odkvětu, za 14 dní po odkvětu,
A když jsem tady byl 14 dní zpátky, tak jsem vám to netočil, ne, že bych nechtěl, ale chtěl jsem vám ukázat tu reakci toho stromu, tu obrany schopnost toho stromu, kterou ten strom má. To znamená, ano, není to ideální, můžete, kdo máte pár stromů, ty větvičky ostříhat, ale každopádně přidáním, vyhnojením, použití těch humínových látek a tak dál, které si budeme ukazovat u tabule, tak se dostanete zase k nějakému optimálnímu naladění toho stavu, toho stromu, který my teda chceme. Takže já jenom, abyste se na to v uvozovkách nevykašlali, abyste se tomu pověnovali. Myslím si, že ty meruňky si, a nejenom meruňky, to zaslouží. Víte, že jsem vám ukazoval ty svilušky na stromech, tam šice zatím neřádí, ale díky tomu vlhkému a studenému počasí si předpokládám, že ten tlak té mšice bude velký. Zase na druhou stranu říkám a upozorňuji, předpokládáme i ošetření. My nevíme, jaký přípravek půjde. Až už tam těch mšic máte 10 milionů, obrazně řečeno, horko těžko se toho zbavíte. Tady tyto letorosty, tyto nejzákladnější letorosty, které vidíte, jsou nejvíce ohrožené. Pro mě je prioritní udržet takovéto stromky ve vitálním stavu, protože když si vezmeme tady tenhle stromeček, co nám předvedl od začátku roku, tak předpokládám, ten kořenový systém bude o to větší. To je ta Radkova Pythagorova věta. Zatím neotrhávám ty obrosty tady dole, protože pořád je to pro mě prostor, který bude přijímat ty výživové látky přípravkem na líst těma výživama do toho stromku a zlepší se vitalita. To znamená, než teď otrhávat kmínky, než teď něco prostřihávat, prořezávat, tak se budu věnovat té regeneraci stromů na další rok. Hold, když to uschne a už s tím nic neudělám, tak je to dané. Ale nezdávejme tu válku v uvozovkách, ten boj s tím, s těma škůdcema, s těma houbovýma chorobama. A proto na to vždycky odkazuju a radím vám, prostě nepište mě komentáře, já to mám bio, já to neošetřu. To je zcela zbytečné a nikam nás to neposouvá. Pokud s tím chcete nějakým způsobem jako vyjít, chcete se tím bavit, chcete se s tím prostě mít nějakou úrodu, ten mráz my neovlivníme, ty silné větry my neovlivníme, ale ovlivnit můžeme to vyhnojení, můžeme tu pohodu odstranit z toho stromu ten stres, teď je ještě ideální dostatečná vláha, teď nám bude ještě pár dní pršet, to znamená, běžte do toho sadu a běžte tomu stromku takzvaně přilepšit. To znamená, nesypeme tam toho po lopatách, dáváme to s citem, zároveň i z hlediska těch přírodních hnojiv, těch věcí typu prostě slepičince a tak dál. Neznáme to přesné dávkování, nemáte přesné složení, vy nevíte, co jste do toho dali. Tady opravdu těch granulovaných hnojiv to složení máte přesné a když to aplikujete, je to prostě jak když vitamín nebo jak když lék, víte, kolik jste tam toho dali. To znamená, neobhajuju granulové hnojiva, ale v případě jednou za čas na přilepšení, na nalákání těch žížal, na humóznost, kdybych měl hnůj, hodím tady hnůj, žádné zvířata nemám, prostě využijete té možnosti teď tého jara k přilepšení těm stromům, k regeneraci, obnově a růstu jednoletých do budoucna plodových pupenů, které tady je potřeba vytvořit. Mějte se moc pěkně, myslím si, že to je téma hnojení poměrně dlouhosáhlé. Budu se vám snažit to znova ještě rozepsat, napsat, abyste měli motivaci dosáhnout takovéto letorosty, které si myslím, že jsou zárukou úspěchu na další léta a proto to děláme. Ještě jednou krásné odpoledne a zdraví vás Radek z Radkova sadu. Ahoj.